rádi bychom vám na naší prodejně kola Výšek chtěli představit nové 29-palcové kolo Trek Wahoo. Tento model z řady Gary Fisher Collection jasně definuje, kudy se ubírá směr horské cyklistiky, zvláště v kategorii hardtailů. Již to, že pochází od Gary Fishera, nám napovědělo, že do vínku byly modelů Wahoo pro letošní rok dány větší 29-palcová kola. A byla tak vyslyšena poptávka po této kategorii i v dostupnějších cenových relacích, kdy na stejném rámu 29 z materiálu Alpha Gold Aluminium byl uveden i Wahoo. A byť se jedná o základní model, upřeně mu nezůstaly žádné z předností, které z kol od Gary Fishera učinily doslova kult. Samozřejmostí je tedy zmíněný rám, který naleznete na mnohem vyšších modelech, jehož geometrie nedá spát výrobcům ostatních značek a spolu s geometrií vidlic G2 náleží k hlavním zbraním všech modelů 29. Manevrovatelnost vidlic G2, která spočívá v předsazení o 51 mm, je naprosto uchvatná a jste si okamžitě získá. Kolo nejvíce ocení každýho bicyklista, jenž bude uchvácen všemi výhodami velkých kol a určitě zde stojí za to si je připomenout. Ač se jedná o vpravdě jednoduché a logické důvody, že větší kola se s nás potýkají s nástrahami terénu, až Gary Fisher věčně přemýšlející o tom, jak znovu a znovu vylepšit jízdní vlastnosti horských kol, u jejich zrodu stal, se rozhodl světu ukázat v praxi, že velká kola nerovnosti s nás překonávají díky většímu nájezdovému úhlu a zvyšují tak požitek z jízdy, že setrvačnost těchto větších kol vám dodá na rychlosti, že větší styčná plocha větších kol zajistí lepší přilnavost v zatáčkách a zlepší trakci v prudkých výjezdech a zároveň eliminuje boření do bahna a písku. A že díky nižšímu těžiště je kolo také stabilnější. Tyto všechny výhody vám tedy přinesou i větší komfort. Komponentové osazení modelu Wahoo šité na míru všem, kdo propadli rekreačnímu ježdění a cyklovýletům, je zde v zastoupení. Vidlice Santur XCT s jí zmíněnou specifickou geometrií a dále pak osvědčené značky Bontrager, jež pod záštitou koncernu Trek lpí především na funkčním a kvalitním zpracování všech komponentů. Zde jsou to tedy zapletená kola, sedlovka, řídítka a představec. Pohon a řadící soustava je zastoupena značkou Shimano v řadách Altus a Acera s rozsahem převodu 3x8. Okrocení, rychlosti a bezpečnost vaší jízdy zde budou pečovat mechanické kotoučové brzdy Tektro. Gary Fisher svými 29-palcovými koly objevil novou dimenzi, do které se dřív nahlíželo zpovzdálí a s nedůvěrou a do které nyní vstupuje celý cyklistický svět. Aby se tedy dostalo opravdu na každého, je pro rok 2012 nabídka ještě pestřejší. A tuto pestrost tedy rozšířil i model Wahoo, odděn do černého lesku s šablonami a logem koncernu.